Už Escobar se dočkal verze z D2. A to je vůbec první nůž, který pod značkou Becke Knife and Tool vyrobil Kabar z D2, teda z nerezovky. Když o nerezovosti D2 je to takový sporný, ono je sice počítaná mezi nerezovky, ale nedoporučuju vám ten nůž nechávat někde v trávě přes noc, protože vzhledem ke svým vlastnostem by na něm asi liška vyskočila poměrně rychle. Ale výborná věc. Je dobrý mít volbu mezi uhlíkovkou a nerezovkou. A D2 je zrovna dobrá volba.